Just a vítejte u dalšího dílu The Binding of Isaac Afterburner. A dneska dáme asi úplně normální ran. Já jsem se snažil za Losta, trovnul jsem pár úžasných ranů, ale to je jedno. Zkusíme dneska Lazaruse. Za Lazaruse ještě nemáme Huše. Já se nejdřív budu soustředit na Huše a potom asi až na toho druhýho pána. Mega Satana. Tak tohle, co je to vůbec? To je Super Envy. Ten nám může dropnout nějaký pasivní item, že jo? Forever Alone. Jo, je tam ta šance. To jsem teda zvědavej. Takže Lazarus. Lazarus je v podstatě úplně normální postava. Ale jakmile umřete, tak se okamžitě respawnete v ty samé místnosti a máte namíšený všechny statistiky. A to je super. Jo. Ale budete mít jenom jedno červený srdíčko. Takže ono se většinou vyplatí právě se zabít tím, že si vezmete hrozně moc věcí z dealerů. A budete úplně OP a pak už neumřete. Teda tak to má být. Nebo no. Jak by to mohlo být? Je to taková dobrá taktika, jak hrát za Lazaruse. Ale vlastně úplně teďka, jak jsem ještě neumřelej, úplně jsem v pořádku, tak mám Lutsk minus jedna. Statistika luck je minus jedna. Když chcípnu, tak se ta vyrovná na nulu. Troll bomba jedna mince, tak to stálo se to tady být. Minutu a 30 vteřin a já vlastně pokud chci zabít Huše, tak bych měl asi trošku pospíchat. Teď bych to možná měl i restartovat. Já uvidím, co bude, jestli dostanu bombu a co bude item room. A pak se rozhodnu, jestli to mám restartovat nebo ne. Chcípni už, chcípni! What? Jo, já jsem vlastně sebral půlku z červeného srdíčka, myslel, že už teďka umřu, ale ne. Co tady? Tak to nebudu restartovat. Nikoliv, tohle je úplně úžasná věc. Tohle je úplně nejlepší item. Lepší item, teď mám ještě větší damage. Jenom musím být opatrný. Teď jsem takovej glass cannon, jako Judas. Jo. What the fuck? Moment, mobil něco úplně. Tady pevrčí, co chceš? Ne, děkuju. Naschle. Komi na fight. Jsem to měl pauznout, mě běží čas. Nedostal jsem bombu. Pořád je tady ale šance, že dostane mi tady po tom, co zabiju Larryho Juniora, item the box! A z toho bych dostal bombu, že jo? Nebo bych mohl dostat takovej, teď nevím, jak se to jmenuje, matchbox? Prostě. Dropuje to 3 bomby. Dostali jsme health upgrade, což je taky velice dobré. Já jsem tam nechal ležet modrý srdce, kokot! A ještě jsem si úplně říkal, z toho bose vypadne modrý srdce. Tohle se, to je špatný. Kámo, to je špatenka úplně. To jsem úplně nedomyslel. Další health upgrade, tak už si buduju ty životy na Huše, to je super. Pam. Já vlastně ani nevím, jestli chci tady dostávat Evil Room nebo Angel Room. Já prostě potřebuji být tank, mít range a damage už teďka v podstatě mám dobrý na to, abych zabil Huše. Ale no, je to dobrý na zabití Huše, ale abych se k němu taky stihnul dostat, takže bych měl vlastně sbírat damage upgrady. Ano, takže jo, v pohodě. Takže tím pádem, pokud budu mít dost životů na to, abych si něco mohl vzít od ďábla, tak si klidně něco vezmu, jeden klíč, takže co pak je tady nějaký spacebar item, šup da vup, blag, to dělá úplně tuhletou účastnou věc. Pam. Já nemám bombu, skočíš sem, takhle úplně trick jump, kamo, tu sem, ne? No až teď skočíš, když jsem chtěl jít pryč, tak je to vždycky. Pam. Ne, proč je tady zase hold a nějaká verze ultra černá?
kámo, pojď, tady máš TNTčko. Number one. To mu dalo docela přek... Ne! To mu dalo překvapivě velký damage. Ne, mě kousnul pavouk, takže bába. Pápa. Divorum, pápa. Hele, já nemám klíče ani bomby, takže já se trošku vrátím. Ne, kašlu na to. Já budu spolehat za to, že něco najdu. Tutudu, flooded cave. Zaplavené jeskyně. Crush room, jdu tam rovnou, protože je tady runa. A ta zničí úplně všechno, co je v místnosti. To je lež, zničí to jenom šutry, čpány, houby, nějaký takový věci. Ne, zase tyhle ty mouky. Já nemám bombu. Klíč. Ale pokud najdu druhou bombu, tak zkusím, jestli není tajná místnost vedle item rooma. Půjdu tam bez klíče. A nebo třeba v tajné místnosti najdu klíč. Wow, to by bylo hustý. Papa, ne! Papa, divor, papa. Dun. Klíč. Život. Ne, já nechtěl úplně přímo vzít hnedka. To našlo nějak tajnou místnost, jo? To jsem nevěděl, že to může najít tajnou místnost, tady ten shooter. Runa. Je tady nějaký jiný prášek? Power pill, výborně, co je tohle? Speed up, to je velice dobrý. A tohle je další speed up, že jo? Ne, to je jiný prášek. Bozo steel, kámo, já jsem dostal super prášky. Kašnu na item room, otevřu tuhle truhlu. Protože jsem myslel, že dostanu další klíč. Nope. Však tyšta. Oh, tady obchod, sakra, tam jsem měl jít. Novej prášek, co pak to je? Nějaká ňamka? Ňamka, uhaha. Teleport. Díky. Takže tady nebude tajná místnost. Top! Psí! Tady taky nebude, tím pádem... To je docela špatný. Tím pádem potřebuji někde schrastit klíč. No a bylo by to záhodno. Tyjo, proč neumím mu hejbat? Mě to nikdo nenaučil. Proč mě to nakrouč? Co je tady? Stain! What up, mýla? Tady to dává docela dobrý damage. It's fine, dude. It's fine. Kaju v cuk. Tak to se mi povedlo poprvé v životě, že se zraním o tohle ten jeho útok. Teď dostanu damage a nedostanu zase divodu. No takhle, ještě mám pořád nějakou šanci, jo? Pořád tam je nějaká šance. Pozor! Ne, nesel si tak. Hele, to je ono. Matchbook. To dává ty bomby. A černý srdíčko. Já jdu najít ještě klíč teda někde, no. Do obchodu bych taky mohl jít. Sakra. Pokud najdu jenom jeden klíč, tak půjdu spíš do obchodu. Aha, já jsem tajnou místnost našel tady, já jsem idiot. Jsem na to úplně zapomněl. Já jsem idiot, já můžu jít do obchodu. Jsem idiot. A tady není klíč. Je tady klíč. A dokonce i modrý srdce. Pa. A ještě jedna mince zdarma. Dík, kádu. Čus. Fuck you, fucking piece of shit item. Co by to udělalo? Lítalo by se mnou srdce. A to by vlastně převzalo můj hitbox. Takže všechno, co by hitlo to srdce, tak z toho bych dostával já zranění. A postava, Lazarus, by mohla být úplně kdekoliv, stát na spajkách, lítat úplně po Marsu, ve vaku, všude, jo. Z to plácám. A nedostával by žádný damage. Klíč. Ten si vezmu. Ne, proč to nemělo delší trvanlivost? Ty pěkný fake ten item. Čmakt. Trn.
Je tady něco úžasného? Sem naházím všechny peníze. Ty umřeš a banka taky. Sakra. Jsem měl nejdřív počkat, no. S rozbitím té banky. Protože bych z ní ještě mohl mít víc peněz, jo. Tady jsem dostal životy, který jsem tam mohl naházet. Prášek a mezi je nevidím mapu. No tohle patro. Co pak je tady? Man! Co je tady? Pět bomb. A naše bomby mají větší radius exploze. A dávají větší damage. Což je fajn, že? Ale já potřebuji trochu jiný itemy, pokud chci zabít hušu. Třeba range upgrade, že jo? Ty jsou fajn. Nevím, proč jsem sem šel? Proč jsem sem šel? Dík. Nemám lítání, takže se s tím ani nebudu zabírat. Budu zabít bossa a jdem dál. Na tomhle patře jsem nedostal hard damage, že ne? Tohle nevím, co dělá. Piči tasty, nevím, co to vůbec dělá. Kámo, tebe zrak tím jak nic. Ty máš málo života. Vezmu nic. Jau! Pzzt! Oh, houba! Yes! Aaaa, bam friend. Majstrol. Sakra, já se vrátím. Musím to rychle. Ale doufám, že tady někde nejsou nějaký spajky. V místnosti, o který bych se mohl nabodnout. Jo, tady jsou, dobrý. Tady byly 3 životy, že jo, nějaký. Oh, dokonce 2,5. Dobrý, tak to dostaneme jedno modrý srdce, možná, anebo pavouka. Dík. Jedna mince. Ono to bouchlo samo, ne? Jsem tam dodal bombu. Super, no, tak teďka budu mít asi úplně vystaráno se životama. Peparára. Teď potřebuji asi, jaký mám moc dostřel, to jenom takhle. Moc ne. To je málo na to, abych zabil huše úplně na pohodu. A hlavně potřebuji nějaký orbitální itemy, takže Pretty Flies. Sacrificial Dagger, Cube of Meat, Ball of Bandages, co tam ještě je, Big Fan a ten andílek, Guardian Angel. Něco z tohohle, z toho. Nejlíp prostě jakýkoliv 3. Dusan, super. Ne, pavuk, ne. Já myslím, že spadne jinam. Jsem neuhnul správně. Fucking noob. Co ta houba udělala? All stats up? To jsem vlastně neřekl, že jo? Jenom jsem řekl, jo, houba, skvělý, no. Bylo nám to all stats up, zvýšilo nám to damage multiplier na 1,5x, což je skvělý. Takže teďka dávám 5. Několikrát větší damage. 1,5x konkrétně. A zvětšilo to náš hitbox, což je jediná nevýhoda té houby. Jo, že prostě vás to zvětší. A tím pádem to zvětší i váš hitbox. To je fuj. To je fuj. Co je? Ono to, aha. Tady ještě živý pán. Tak co tady? Zampon! Proč stávám takový shit itemy, tyjo? To si nezasloužím! Tam nepotřebuju jít. Moment. Dobrý, žádný tento drog. Čas, tohle je... Hej, já jsem docela rychle, já jsem pfoforman. To nevím, kde jsem slyšel. To jsem vyhrabal z temných koutů paměti. Seber to, ale rychle!
Aha, já mám jenom dvě mince. Byl jsem v item roomu na tomhle patře? Jo, byl, tam vlastně byl... Byl ten tampon. Taky umím. Čumíš, co? Gears upgrade, výtečně. To je velice, velice příhodné. Užitečné. Tečka. Ještě jsem málem šlápnu ty spajky. Range upgrade, výborně, výborně. What is this? Oh, jackpot. Dík. Kámo, jsi fakt kámoš. Pop, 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 pop. Tady bude... Co? Aha, Cross of the Maze, tak na to kašlu. Jsem mi chtěl... Chtěl jsem zkusit, jestli tam nebude top tajná, ale... Whatever. Protože bych zároveň zničil ty modrý plamínky, ale mám stejně dost života. Zatím nesmím to zakřiknout, jo? Ha, ha, ha! Mi k ničemu víceméně, akorát budu dostávat peníze, občas. Je. Jo, ten tampon dělá, já jsem vlastně neřekl, co to dělá. Takže, když se dotknu nějakého nepřítele, tak se změní v hovno. True story, bro. Tady jsem našel item room? Ne. A tím pádem teda... Aha, dobrý. Nice troll, dude. Oh my god, to nechci ani. To totiž nikdy nevím, co to udělá. To na sebe může vzít podobu jakýkoliv spacebar itemu, teď to na sebe vzalo teleport. Podobu teleportu. Pa, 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 pa. Tak, oh, tady je tento drog, toho jsem si nevšiml. Co pak to bude? Truhla. A v ní? Tajná myška věc. Hele, tohle by mě mohlo dát třeba pretty flies. Nebo hovno. To hovno, to mi to dalo kvůli tomu, že jsem změnil mouchu v hovno. Jsem kouzelník. Další moucha. Akorát, že na to ne je ta, která by mě mohla pomoct. Je tam top tajná nebo ne? Range down, fuck you! To je špatná věc. Už vím, co to dělá. 50% šance, že struhel buď dostanete dvakrát větší odměnu, anebo nedostanete vůbec nic. To je právě ten důvod, proč jsem někdy našel v zlatý truhle jenom mouchu, jo. Prostě jsem otevřel truhlo, tam byla moucha. To je právě kvůli tomu trinketu. Šmak! Tohle. Co je tady? Goathead, beru. A tady? Tohle bych bral, tamhle to ne. Ale musel bych tady bojovat a já nechci tady bojovat. Nemám se odtud jak teleportovat, takže čus. A jdem dál. Tyjo, tady ten run úplně odsejpá, 17 minut, to je úžasný, moment. Asi nasadím brýle, jako profesionál. Ještě se napiju jablečného džusíku a odpojím telefon z nabíječky, to všechno musím províst, abych měl duševní klid. Yum.
ještě si vypnu Wi-Fi v mobilu. Tak, ještě vypnu zvuky. Tak, eto! Všechny hotový! O, oh, ty mám dobrý demi časy, co? No, tak já mám ten čas, abych to pozbíral, tak já to pozbírám. Hom, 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 hom. Chtělo by to ještě pár klíčů. Výborně, děkuju. Tak co tady ten šampion druhý taky dropne klíč, uvidíme. Bylo by to teda docela jako dobrý, no. O, neštal se. Je tady nějaký tinted rock? Nět, suka, nět, nět. Mama grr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 
spajky. A když spavnuje ty spajky, tak je spíš lepší se nehejbat. Protože oni by se neměli vytvořit pod váma. Čau! Cítně už. Škrada, mama grrrrrr. Co tohle? Yes! Damage upgrade, speed upgrade. Úža. Taková fialová injekce. Jo, ono je to tamhle vpravo. Ono se to objevuje tamhle vpravo, okej. Okay. Nevím, co to je. Takže se mi to úplně nechce brát. Co když je to dead cat? Dead cat? Ale co když je to něco já na to kašlu. Něco ultra dobrýho. Zjizvená vůmb. To je lákavý, ale kašlu na to. Tak, teď už vím úplně přesně, kam mám jít. Hele, miniboss tady je. Miniboss. Ale je v nějaký úplně ultra malý místnosti. Na to kašlu. A nebo ne? Já mám ten čas. Mám 10 minut, který můžu do tomhle patře nějak využít. Right, tak to bychom mohli dostat nějakou kartu. No určitě dostanu kartu, protože on jinak dropuje tenhle Space Bar item. Ne, tak to jsem si splet. Right, nedropuje tenhle Space Bar item, on dropuje... Dobře, no, tak to jsem nechtěl, tak teď už... Ok, vrátil jsem jeden klíč. Tak kdo dropuje? Envy? Normální Envy dropuje ten Space Bar item, který mám teďka. Šup do vůb. Nemůžu utíct. Můžu. A můžu si to takhle zkrátit. O, já můžu, jsem. Pedip. Obyčejná truhla, tak to ne, to si nechte, díky. On, proč bych procházel celý patro, když můžu to tady takhle krásně... Obejít. Zkrátit si to. Hejzit. Já nemám žádný orbitální itemy, to bude docela spooky zabít duše, tyjo, takhle. To bude úplně nefalšovaný bullet hell. Nech toho! Tak, co máme tady? Nic z toho nepotřebuju. Modrý srdíčka? Bambi. Ty peníze si nějak vezmu. Tududududud. A tada. Jo, tady to jsem byl dobře za speedrunoval, úplně mrtvě gače na blátě. Tak, co pak tady máme za itemy? Fuj, to nechci fakt ani jedno z toho. A tady... Pět bomb, tohle spíš. Freeze contact, to jestli můžu zmrazit... Jo, ty červený mince mají na sobě mrazivý efekt, že to prostě zmrazí nepřítel, úplně ho to zastunuje, úplně nebude vědět o světě.
Tohleto, co je tohle za kartu? Dvou hard. Proč jsem to použil? Proč jsem tu kartu použil? To nevím. Teda, jo, no, no, nevím. Dobrý, hodně života. Aha, tak já ji nepotřebuji, protože tady mám modrý srdce. Já můžu udělat takovej trik. Já můžu udělat úplně ultra trik, já potřebuju, aby... Cože? A koukejte, jo? Já potřebuji otevřít tam nahoře ty dveře. Tak, a oni teďka nadropuje ty životy tady hlec. Aha, jenom jeden. O, tak to jsem si moc nepomohl. Tam byl pavouk, že jo, z ty truhly, nebo co tam, co mě tam zranilo? Si nepamatuju přesně. Well. Tady mám teďka plný život, ale mohl jsem, mohl jsem tady mít jeden život na zemi, modrej. Jako takovou záchranu. Tak, tohle bude zajímavý. A mohl jsem si vzít asi tu fazoli, hádám, když nemám stejně nazbytej tahle ten Space Bar item. Pak tam bylo ještě number one, to byla ta žlutá kapka, moči. Ano, opravdu je to tak. A to by mě hrozně moc snížilo range, což si fakt nemůžu dovolit v boji s tímhle bossem. S tímhle bossem. A navýšilo by mi to tears, což jako až tak nepotřebuju, protože jsem na tom velice dobře. A navíc střílím dvě slzy najednou, to je dobrý. No, momentálně mince. Škoda, že nemám Bumfrienda, protože on by tady sbíral peníze a dropoval by mi věci, že jo? Třeba životy, karty a další úžasné věci. Především ty životy. Ale to docela takhle sranda. Je to takový zábavný a záživný, všemu úplně uhejbat. Když se nemusím spoléhat na ty orbitální itemy. Jo, já ho můžu zmrazit, tak to je drsný, to je drsný. Tohle je úža. Úža. Úžasný. Pozbírám nějaký peníze, když zatím spínká. Oh, je vžhůru. A rozhodně projdu ještě celou čestu, protože bych tam někde mohl najít Dead Ski. Jako klíč, že jo, tím bych mohl otevřít dveře k Mega Satanovi. Mega Satanovi. To by bylo dobrý. Oh. That was spooky. Oh. Ale dobrý, ubral jsem mu půlku života, více jak půlku života a trefil mě zatím dvakrát, i když já myslím, že ta horší fáze teprve přijde, no. Že doteď to bylo vlastně jednoduchý. Až pak, no, až se začnu takhle schovávat a cestovat po místnosti, tak to bude nejhorší, protože teďka nemám ho jak zranit. On tady spavnuje ještě k tomu nepřátele. Mně se neaktivovává Polaroid a takové věci, protože nemá svoje jak aktivovat. Tak výborně, když dělá tenhle útok, tak já mám aspoň úplně krásnou příležitost, jak ho zranit. To se vyplatí. Tady je safe spot. To teď. Au. Au. Já myslím, že možná budu hrát, když zabiju huše. Protože už s těma životama na tom nejsou penejlí. Oh fuck, jsem do toho ještě naběh málem. Ono se to úplně klouže nějak po té vodě modrý. Mě to nenechalo ovládat úplně. Co to bylo? To se klouže, to se klouzalo jak po ledu. Hej, já začínám mít problém s životama. A on je schovaný, srabák, bojuj!
Pojď, teď umřeš, teď umřeš. Jo, je po něm, já to dám, jsem happy. Empty vessel, nevím k čemu to je. Ježiši. Nice. Easy dude. Easy. Koukejte, kolik mám peněz. Tady ten boss fight typ je... taková farma ultra. Co mi dáš za prášek? Hold the steel! Se hodí. Co ty, dáš mě peníze nebo slevu? Aha. Ok, já si vezmu bombu. Já si nechám ty prášky, já mám dobrý prášky. Skoro všechny. Tak co, uděláme nějaký fun run? Jo, uděláme fun run. Hele, mám pořád dobrý range. Ok. Tady jsem vzal všechno, že jo? Jsou tady tyto droky? Ne. Na to jsem měl koukat předtím, než jsem šel na bosse. Počkat. Tak jdem dál. Hustý. Tak to je takový energický run. To je takový... Oh yeah! Kam zmizel? Úplně nadlouho se teleportoval pryč, co to bylo? Nebo mě to jenom tak přišlo, protože... Nevím. Haha, já nemám klíče, to by mohl být problém v truhle. Další Lokiové. Lokajové. A mám fakt dobrý damage. A jim very happy hippo. Expecta. Haha. Paterka. Ještě vydržím. Tyjo, z další místnost s Lokim. OK. Co to je? Mám nějaký prokletí. Nebo požehnání, protože to jsou jednoduché místnosti aspoň. O, výtečně. Klíčenka. Telepils. Telepils. I am error room. Slepá místnost. Juhu, telepils. Lol. Dude. Mám pohřbít tenhle run. Tak jo. A ono to je docela hustý, ale... Ono to možná nebude ještě. No, jak s tímhle budu zabít Mega Sejt na kámo. Nebudu mít jak pořádně. Hele, papry. Pokud ho donesu do dalšího patra. Jsem ho tady měl možná nechat ležet. Hele, to si vezmu tu půlku. Ale už nesmím sebrat žádný další červený život. Tak, to si mám ty a dej mi modrý. Dík! Good job, mate. We are such a good team. Koukejte, jak byl takový... Ne, to jsem nechtěl otevřít. Já do toho nechtít zdrncnul. Do té truhly. On byl takový splasklej nebo tak něco. Nebo spláclej. Byl zmražený v dobrý animaci zrovna. Ježišmarja, já jsem měl tolik času. Já jsem věděl, co udělá, ale stejně jsem se neuhnul tomu útoku. Taková škoda životů. Takových peněz tady lítá. To je hustý, vypadá to dobře. Začíná tomu možná přicházet na chuť. Nebo na close, nebo tak něco.
Jau. Ale některý nepřátelé se s tím zaběhu. Který? Tajnou jsem našel, ne. Tohle mě dá modrý srdíčko. Zkusíme tady. Tak ještě tady. Tak nevím. Já s tím budu zabít, ale asi docela špatně Isaaca. Ne. A mám jenom, jeden klíč. Lítání. Si vezmu minci. To tajná, pojď. Pim. Jo, je tam. A v ní? Pandořina skřínka, co to udělá? Pim. Lol, have a great. A tohle mě znovu zradí jako Lazaruse. Což já jsem? Takže já dostanu další šanci. Super. Tak, jak ho můžu trefit? Takhle. Peníze. Takže že nemám money equals power. No, teď ho nemám jak trefit. Takhle. To je špiňácký. Co mě zraňuje? Nějaký slzy, já je nevidím přes ty peníze. Tohle je docela blbý. Já fakt nevidím, co se děje. Já myslím, že tady můžu. Oho! Protože já nemám přehled o tom, co se děje. Ty peníze jsou takový moc distracting. Já tady umřu. Nemůžu. Ale mám jenom půlku života. Tak a teď bych měl v podstatě vyklírovat celou čestu. Co je tohle? Jak to bude fungovat? Ono to zrušilo tu! A já střílím dvě dva ty lasery. Ono to zrušilo tu věcičku. A ono je to možná dobře. Protože určitě mi z toho zůstal range upgrade. Z těch tý tajný planet. Potřebuju klíče. To je bomba. Ten život jsem neměl brát, jsem měl nechat tam tomu pánovi. Černý, co tady lítá za mnou. Protože mě i ten život k ničemu, pokud nenajdu další půlku červenýho srdíčka. Klíč! Oh no. Teleport. YOLO! NEEE! YOLO! No, tady umřu. Tady je totiž double blow. To není vtipný. Tohle je špiňácký boss. Já musím pět rychle zdpskovat. Kam já musím zdpskovat? Já nevím, kolik mám teďka života teda. Pojď, modrý život. Psst. Ne? Tak ne. Pojď, modrý život. Psst. Kamu? Takhle jsme se nedomluvili. Já mám dobrý damage, já mám fakt úplně úžasný damage. Holy shit, to je hustý. Maximální glass cannon. By mě zajímalo, když jsem se teďka znovu zrodil... To je triple shot? Jo. Kolik toho střílim? To nemůžu spočítat, 1, 2, 5! Protože mám triple shot a ještě ten... Double shot. Drsný. Kámo, nejdrsnější. Holy fuck. Tady nikdo neví, nikdo. Co to je ten damage? Další teleport.
By mě zajímalo, když jsem se teda znovu zrodil znova. Jestli... No, ty to zapítačí. Jestli mi to zase zvýšilo staty. Bylo by docela dobrý, kdyby jo. Jediný, co mě mrzí, je, že nevím, kolik mám života. A hádám, že jenom jedno srdce. Spoopy místnost. Not spoopy anymore. Power peel. Tady prostě proti mě ani nic nikdo nestihne udělat, protože já ho zmrazím a nebo zabiju. Konečně modrý životy. Yes! Jepa! We did it! We did it already! Tady na místnost. Tohle je jiný kombo, kámo. Tohle je jiný kombo. I'm having very, very much fun. This is so good, dude. Danke schön. A ještě můžu zabít bosse, víc toho asi neudělám. Tak ještě můžu použít ten teleportační prášek, ale nevím, kam bych chtěl, by mě to vzalo. Možná do toho tajné místnosti. To byl nějaký jednoduchý, ne? Ještě mám power peel. Já nemám klíče. Tady jsou dvě truhly ještě. Well, that is tap. Teď holy brrrra. Já myslím, že bych toho Mega Satana zabil takhle úplně na pohodu. Úplně, abych řekl, že fakt jo, mám úžasný damage. Co je to dla mnézy, to mi nepomůže. Tak jo no. Tohle byl úžasný run z Lazaruse. Já se s vámi loučím, uvidíme se někdy příště. A do té doby. Amnézie. Se mějte hezky česky. A zdrec!